Tomáš Havrán, nejlepší hráč týmu Raptors v dnešním zápase proti Griffins. Tome, prohra 4-1, ale myslím si, že jsi dneska to zachytal, protože Griffins nás oblíhali celý zápas, dá se říct. Jak jsi to viděl z svého pohledu? Dalo se tam udělat něco jinak, aby se to udělali aspoň na remízu? Šance, která se využila, my těch šancí moc neměli už. To byla jenom zase náhoda, když oni nás pořád oblíhali. Tam vlastně, kdyby nám někdo po 10 minutách řekl, že to skončí 4-1, tak jsme byli rádi. Po druhé třetině jste pořád ještě vedli 1-0. Co jste si říkali o té přestávce právě? No právě, že nic, vydržet. Vydržet, bojovat. Jo, vy jste přežili i přesilovku 5-3, vypadalo to už nadějně. To mrzí, no. O to víc to mrzí. Mrzí tě nějaký gól z těch obdržených? Asi ten poslední, protože jsem nečekal, že to tam nějak náhodou trefil v tečnu, kde to je týče, já jsem se napovídal. To byla škoda. Dobře, Tome, spěcháš, děkuju. Nejlepší hráč týmu Griffin v zápase proti Raptorům. Hubo, zápas takový trošku na nervy, ne? No to byl zápas, to byl šílený, jo. Si člověk myslí, jak to tam furt tlačí a golman vytahuje jednu perlu za druhou, ale samozřejmě ruce taky máme takový splašený vanilky, takže to tam nemohlo padnout, ale jsme to trefovali do rohu a na bránu. Co jste si říkali po druhé třetině, kdy prostě dvě třetiny jste je furt mleli, u ní ve třetině, přesilovka 5-3 ještě byla, tam byla ale rozdělená myslím pauzou, ne, ale co jste si říkali na střídačce, nebo Denis, co vám říkal? Denis říkal, že musíme rád podstatně tu, že vyhrajeme 5-1, takže to skoro trefil, no. Spadlo to z vás teďka, když jste vyrovnali na 1-1? Já si myslím, že to byl ten haluza, co tam proklouznul, byl asi zlomový moment, že jsme si začali jako věřit, že by to tam mohlo napadat a pak to tam to vždycky většinou je v takových zápasech u nějaké haluzy. Takže to tam prošlo, fakt to byl lakerský gól. Já jsem viděl, že to žilo, že jste vůbec nepropadali nějaké skepsy, taky ukazuje celkem manšaft dobrý, já jsem byl spokojený. Jsme na vítězný vlně, my jsme si věřili, že to otočíme prostě. A nebylo o čem. Dobrý, Kubo, děkuju za zhodnocení a chci dařit dál. Dobrý.